Tohle je Véna. Narozen 5. října 1936. Vlasy světlé, postava akurátní, tváře buclaté. Kdo by řekl, že z něho jednou vyroste světoznámý spisovatel, že jednou stráví 4 roky ve vězení, 2x se ožení a že se 4x stane prezidentem. On určitě ne. Vénovi je 9. Končí 2. světová válka. Nacisté jsou poraženi a celý svět doufá v lepší zítřky. Doufá v ně i Havlova rodina. Ta byla u nás dobře známá. Václavův dědeček postavil palác Lucerna. Strýc vybudoval filmové ateliéry na Barrandově. Zdá se, že nic nebrání Vénovi a jeho mladšímu bratru Ivanovi ve vidině slušného vzdělání i kariéry. Jenomže v roce 1948 pod tlakem Sovětského svazu převezmou v Československu moc komunisté a zbaví rodinu Havlů nejenom majetku, ale i svobody. Podobně jako ostatní občany Československa. Začínají dlouhá desetiletí politických procesů, cenzury, porušování lidských práv, zákazu cestování. Jako tisíce dalších nesmí Václav Havel kvůli svému původu studovat gymnázium. Vyučí se proto chemickým laborantem. Další vzdělání si dodělává až později po večerech při práci. Sní o tom, že stejně jako jeho strýc Miloš bude jednou pracovat u filmu. Po vojně ho život zavane do divadla Na zábradlí, kde získává práci jako kulisák. Kouzlu jeviště brzy propadne a začne psát divadelní hry. V 60. letech se život v Československu pozvolna obrací k lepšímu. A k lepšímu se obrací i život Václava Havla. První hra mladého kulisáka Zahradní slavnost má úspěch a je uváděna i v zahraničí. V roce 1964 si Václav bere svou přítelkyni Olgu, svéráznou holku ze Žižkova, milovnice knih a divadla. Přichází rok 1968 a Československo během takzvaného pražského jara je plné naděje. V zemi se mění atmosféra, dokonce i vládnoucí komunisté mluví o reformách. Ale v Sovětském svazu to vidí jinak. 21. srpna 1968 obsazují Československo tanky Sovětů a jejich spojenců a zůstávají v zemi dlouhých 20 let. Onomu období se říká normalizace. Normálního na něm ovšem není vůbec nic. Vyzývám vládu, aby odvolala omezení, která byla v posledních týdnech dána sdělovacím prostředkům. Václav Havel veřejně burcuje k obraně demokracie a suverenity země. Brzy se proto ocitá na seznamu zakázaných spisovatelů. Jeho hry se v Československu nesmějí hrát. A tak s Olgou opouštějí Prahu a stěhují se na chalupu v Podkrkonoší. Dramatik, v té době uváděný i v zahraničí, pracuje několik měsíců jako dělník v Trutnovském pivovaru. O své zkušenosti píše další úspěšnou hru Audience. Havlovi žijí pod stálým dohledem policie. Agenti STB si ve stráni naproti chalupě dokonce postaví strážní budku. Policejní šikana ale Václava Havla neumlčí. V dubnu 1975 píše otevřený dopis přímo Gustavu Husákovi, hlavě tuzemských komunistů a nastávajícímu prezidentovi. V dopise nešetří kritikou stavu společnosti a komunistické politiky. Komunisté nenávidí kohokoliv, kdo vybočuje z řady. Do vězení posílají lidi třeba i jen za to, že nosí dlouhé vlasy nebo džíny. V roce 1976 jsou zatčeni i členové nezávislé rockové kapely The Plastic People of the Universe. Na protest proti tomu se dává dohromady skupina občanů, kteří nesouhlasí s tím, co se v zemi děje, disidentů. Sepisují a posílají do světa prohlášení Charty 77, v němž kritizují porušování lidských práv. Režim zuří. Chartu 77 postupně podepisují stovky lidí. K jejím prvním mluvčím patří Václav Havel. Záhy je zatčen, vyslýchán a poprvé uvězněn. Přesto i po propuštění v boji za svobodu pokračuje. Píše eseje a divadelní hry. Šíří zakázané knihy. Jeho esej Moc bezmocných zůstává velkou inspirací pro disidenty po celém světě až dodnes. Kvůli všem svým aktivitám jsou chartisté opakovaně zatýkáni. V roce 1979 se za mřížemi znovu ocitá i Václav Havel, tentokrát na 4 roky. Z vězenské cely posílá manželce filozoficky laděné dopisy, které později vycházejí knižně jako Dopisy Olze.
Ve vězení Václav Havel v roce 1983 onemocní těžkým zápalem plic. Režim se bojí, aby mu světoznámý vězeň za mřížemi neumřel a díky velkému mezinárodnímu tlaku je Havel z vězení podmíněně propuštěn. Jako autor i jako disident získává stále větší respekt doma i v zahraničí. Stává se lídrem československé opozice. Na konci 80. let se totalitní režimy ve střední a východní Evropě postupně hroutí. K převratu dojde i v komunistickém Československu. Brutální zásah proti studentské demonstraci 17. listopadu 1989 vyústí ve vlnu protestů, kterou novináři označí za sametovou revoluci. O předání moci s komunisty vyjednávají zástupci Občanského fóra v čele s Václavem Havlem. O týden později už Havel, ještě nedávno politický vězeň, stojí na Letné před 750 tisíci demonstranty. 29. prosince je Václav Havel zvolen prezidentem. Místo vysněného psaní se znovu rozhoduje pro službu demokracii. Naše země nevzkvétá. Do prezidentské funkce je volen opakovaně, nejprve v Československu a po jeho rozpadu, se kterým se těžce smiřoval, i v samostatné České republice. Přes všechny chyby, oprávněnou i neoprávněnou kritiku, i přes věčné sebepochybovačství se Havlovi řadu prezidentských cílů daří naplnit. Aktivně pomáhá obnovit demokracii a politickou svobodu a vrátit zemi na mapu Evropy a světa. Spisovatelem Václav Havel zůstává i jako prezident. Své politické projevy si píše sám. Vyzývá v nich lidi, aby se zajímali o svět okolo sebe. Kritizuje mocichtivé politiky, apeluje na morálku a na srdci mu leží stav přírody a planety. Po odchodu z funkce si plní dávný sen. Podle své poslední divadelní hry Odcházení natočí film, ve kterém si zahraje i jeho druhá manželka Dagmar. Václav Havel, dramatik a spisovatel, který toho stihl za život více než několik literárních hrdinů dohromady, umírá 18. prosince 2011. Jeho rakvi se přijedou poklonit desítky tisíc lidí. Na Václava Havla vzpomínají světoví politici, umělci i intelektuálové nejen jako na politika či bojovníka za svobodu, ale i jako na výborného společníka, svérázného kuchaře nebo také milovníka umění a architektury. V roce 2012 schválí parlament České republiky zákon Václav Havel se zasloužil o svobodu a demokracii. Já jsem přesvědčen, že existuje jakési základní mravní minimum, které je všem kulturám společné. Úcta k lidské důstojnosti, respekt k základním lidským svobodám, lidským právům. Zdá se mi, že je důležité toto společné minimum hledat. Děkuji vám za pozornost.